kapitola 6, strana 2, cvičení 2, přečteme si zadání. Napiš větší, menší, rovná se. V tomto cvičení budete porovnávat čísla a budete dopisovat znamenka. 3 budete porovnávat trojku, šestkou, tři je menší než 6, doplníte Znamenko, je to velice jednoduché, takže můžete začít takovým přípravným cvičením, takovou přípravnou hrou. Tady máme čtyřku, do levé krabice budeme dávat bombóny, kde je číslo, které je menší než čtyři. Do pravé krabice budeme dávat bombóny, kde je číslo, které je větší než čtyři. Tak já budu brát bombóny a vy si v duchu říkejte, jestli budou doleva. A nebo doprava. 1 je menší než 4. 5 je větší než 4. 0 je menší než 4. 2 je menší než 4. 3 je menší než 4. 6 je větší než 4. Tak, teď jsme si trochu zatrénovali, no a vy se můžete s chutí pustit do druhého cvičení.